Takže opět vás vítám u mého videa na slepovaný kolečka linecký. Tady už jsem si navážila hladkou mouku. Je to 600 gramů. Přesila jsem si to přes sítko. Teď, jak jsme si říkali, budou se tam nejdřív dávat ty suchý suroviny a pak ty mokrý suroviny. Takže začneme cukrem. Takže moučkový cukr. To je 200 gramů. Přesijeme přes sítko do mísy. Zatím si takhle připravíme těsto, protože to těsto zase se musí nechat odležet. Tak je potřeba nejdřív si udělat těsto, pak se to dá do ledničky a pak teprve zítra nebo pozítří se to může zpracovat. Takže hrudky takhle rozbijeme. No jo, manžel už to nevydržel. Ten už, jak mě viděl, že natáčím video, tak si musel to pivo otevřít i za mě takhle. Má stres. Ten se mnou soucítí určitě. Věděl. No. Tak. Teď tam dáme citronovou kůru z omytýho citronu, nejlépe bio citron. Protože ten je vždycky lepší, takže celý vlastně jeden citron jsme si okrouhali na struhadle, tu kůru, takže to tam dáme. Teď tam dáme ty mokrý suroviny, to znamená 4 žloutky, bílky jsme si dali stranou, takže 4 žloutky na barvu. Tak. A máslo nebo heru, já mám heru, ale kdo chce si tam dát poctivý máslo, dá si máslo, kdo jak chce. Takže já mám heru a je to 400 gramů. Je tam toho hodně, je to vyloženě máslový těsto, takže musí být másla hodně. Máslo a vejce ty to drží pohromadě, takže nebát se toho. Tyhle ty kolečka, vždycky kdo ode mě ochutnal, první jsou pryč. Perničky jsou super, každý mu chutnají, ale kdo ochutnal jednou slepovaný kolečka, tak už nic nechce jíst jinýho, jenom slepovaný kolečka. Takže slepovaný kolečka já takhle dělám v dvojnásobné množství a možná i toho bude málo a budeme to muset přidělat. Takže teďka už to takhle zpracujem. Mami, on to zaseklo. Trošku nám technika zlobí, takže jsem začala zpracovávat těsto, když se nám video zaseklo, Eliška mi to nahlásila, takže můžeme pokračovat. Takže máme to všechno v míse. A takhle jako ty perničky, jako všechny těsta se dělají. Tak ze strany dolů, hezky to takhle zpracujeme, dokud se nám nevytvoří hezký těsto vláčný, bez hrudek. Zase to chvilku trvá, ale není to tak pracný jako ty perničky. Přeci jenom s tím máslem je to měkčí a jednodušeji zpracovatelný. Eliško, neujídej. Dobrý. Chceš si to vyzkoušet, Eli? Ne. No tak jo. Jo nebo ne? Tak jo. Jo, tak vypni video, bude chvíli míchat Eliška. Tak teď jsem to sebrala za maminku. To zkusím. Tak Eli, pust se do toho. Ještě si vyhrň rukávek. Druhý taky. Tak. A jak jsem to ukazovala před chvílí na video, tak to tak dělej taky ze strany doprostřed pěkně. A hňácáme, až to bude pěkný těsto.
No tobě to jde, Elín. Tak je zbytečný, aby jsme ukazovali, jak to tady je liška hňácá, tak až to bude mít uhňácený úplně, tak zase to zapneme, abyste viděli, jak vypadá výsledný výtvor. Pak to dáme na talířek do ledničky, do igelitu a nechá se to zase stejně jako perničky minimálně 24 hodin uležet, aby se pěkně ty suroviny odpočinuly. Takže zatím vypínám. Takže Eliška těsto už dokončila, takže teď ho zabalíme do pytlíčku a dáme ho do ledničky odpočinout. Takže u dalšího videa budeme pokračovat, jak děláme kolečka v troubě. A budeme se na to těšit. A Eliška mi nesní hnedka zase dva plechy na jednou. Jo, Elí? Jo. Tak zatím naviděnou. Naviděnou. Tak znova vítám teda u pokračování videa na slepovaný kolečka. Těsto se nám hezky odleželo za dva dny. Takže teď nastává ta chvíle, kdy to budeme válet, vykrajovat, péct a jíst. Tak. Takže tady jsem si to zatím nakrájela takhle na čtyři díly. Nechala jsem si to chviličku z lednice povolit, aby se s tím dalo pracovat. A stejně jako u těch perníčků, co jsme dělali minule, tak si zatím takhle uhňácáme placičku. Když to nepůjde na poprvně, bude se to drobit, tak je to potřeba jako trošku zpracovat. To se stane, že jak je to uprostřed ještě zmrzlý, tak ono se to má tendenci drolit, ale to vůbec nevadí. Takže to takhle ještě trošičku si zpracujeme zvlášť. Tak. Teď už by to mělo být v pořádku. Tak. Teď pomoučit. Moukou nešetřit, protože jak se to začne přilepovat, je to křehký těsto, pak se nám to celý rozhnípe. Bude to všechno špatně. Nevadí mouka. Tady u toho zrovna určitě ne. Tak. Tady se to hodně do toho vsakuje. Tak. A aby se nám to nelepilo na váleček, tak nahoře to moučit nemusíme. Dáme si tam pytlíček. A hezky to takhle rozválíme. A se přiměřeně tlustou placku. Nebudeme to přehánět, aby to nebylo moc tenký. Pak by se to nedalo s tím moc pracovat. A není potřeba tolik síly, jako třeba na ty perníčky, protože opravdu to linecký je hodně křehoučký. Tak. Já bych řekla, že takhle to stačí. Takže asi takhle Eliško, bude tam vidět, jak je to tlustý, ta placička. No. Tak přiměřeně. No, teď si vezmeme kolečko a budeme na střídačku vykrajovat. Takhle celý kolečka na to dno. Tak a pak budeme vykrajovat uprostřed s otvorem, aby tam hezky byla vidět ta marmeláda, protože my marmeládu máme rádi. Takže takhle tu druhou půlku s otvorama. No, takže na střídačku spodek, když se nám to tam nalepí na to dno, nevadí, pomůžeme si nožičkem opatrně, aby se nám to nerozdrobilo. Druhou půlku vezmeme s prostředkem. Tak je zbytečný, aby jsme si tady koukali půl hodiny na to, jak se vykrajují kolečka. Až to budeme dávat do trouby, tak to zase ukážeme, jak to vytahujeme z trouby, jak to má vypadat správně. Já si myslím, že to každý tohleto zná, to každý zvládne, i malí děti to zvládnou. Takže to je zbytečný, aby jsme pokračovali teď v koukání. Já to tady zatím dospracuju. Až to budeme dávat do trouby a z trouby, tak se zase ozveme. Tak to Eliško můžu teďka vypnout na chvíli. Tak ještě jsem chtěla říct, že než dáme kolečka do trouby, tak si na chviličku necháme samozřejmě tu troubu předehřát. Takže dáme si tam pečení nahoře a dole, dvě čárky nahoře dole, aby to peklo i ze spodu, i ze zhora rovnoměrně a stupňově tam nastavíme tak 180 stupňů.
Tak a necháme to předehřát. Hauk. Takže plech máme hotový, takže ho můžeme dát do trouby. Troubu jsme si teda předehřáli na těch 180 stupňů nahoře i dole. A budeme čekat a pozorovat. A zatím než se nám to peče, tak si připravíme další plech, ať to je pěkně na střídačku a nepeče nám trouba na prázdno. Takže až to bude upečený za chvilku, tak se zase ozveme. Takže já bych řekla, že už kolečka můžeme vytáhnout. Takže Eliško, odstup trošku. Se nespálí, nestrkej tam nos. Tak vytáhneme to. A je to akorát plně. Takhle by to mělo vypadat. Akorát. Tak se nám trouba nepeče na prázdno, rovnou tam dáme druhý plech. Zavřeme, pečeme dál. Tak takhle na tom plechu to necháme chvilku vystydnout, aby jsme to nebrali hnedka horký, protože by se nám to rozpadlo nebo zvohybalo a pak by to bylo všechno špatně. Takže necháme to takhle chviličku prochladnout, odpočnout, pak se to teprve dá na nějaký rovnej třeba plech, přebytečnej nebo na talíř rovnej, tam se to nechá úplně vystydnout a pak teprve se to dá třeba spojovat marmeládou nebo klidně i nechat uležet a druhý den spojovat marmeládou, to už nechám na vás. A jakou marmeládu si zvolíte, to už taky nechám na vás, jestli to bude rybízová, která je na to nejlepší, nebo jahůdková domácí, jako budeme mít my, nebo třešňová, nebo malinová, nebo jakákoliv jiná, je to na každým, kdo jak si to zvolí. Takže já se s váma loučím a třeba u nějakého dalšího videa se zase uvidíme. Tak ať se dílo podaří a hezké Vánoce!